Říká se, že město je moderní džungle. Málo kdo ale ví, že to platí doslova. Vedle nás, lidí, totiž bydlí nečekaní sousedé, kteří se po staletí učí, jak v naší divočině žít. Což takhle je navštívit? Vydejte se s námi na dobrodružnou výpravu do městské džungle. Navštivte planetu Praha. V kinech od 4. srpna.